Takže vás tedy vítám. V dnešní přednášce, v dnešní přednášce budeme mít tři takové drobnější kapitoly. A nicméně, protože další dvě přednášky bude mít kolega, kolega Petrík, tak bych rád řekl něco ke zkouškám. Za prvé ve 14. týdnu v čase přednášky zase na začátku, doufám, že to nebude probíhat tak jako v osmém týdnu, tak bude nějaký krátký test v semestru. A samotná zkouška se skládá ze tří částí. Jedna je, že se odpovídáte, odpovídáte na nějaké otázky, v druhý se počítají nějaký jakoby v zásadě jednoduché příklady. Obojí skoro jistě budu, skoro jistě budu dělat jakoby počítačovou formou. To znamená, ať už, bude, ať už bude zkouška online nebo prezenční, tak v každém případě, v každém případě tato část bude jako online. A jestli budete sedět u nás v cirku v posluchárně přitom, to už je jako do nějaké míry vedlejší. A pak je tam třetí část, kde budete počítat nějaký takový jako složitější příklad, nějakou přímo inverzní kinematickou úlohu planárního manipulátoru, jako byán k tomu. A to budete psát normálně na papír a prostě psát nějaké vzorečky a něco jako, nebudu říkat odvodit, ale prostě jako spočítat, no, napsat si nějaké rovnice a, a napsat nějaké řešení těch rovnic. Tak. Uh, já jsem dělal takový jako velmi mini, mini výzkum teďka o předstávce. Uh, tam se studenti tvářili, že uh, lepší je prezenční forma zkoušky. Uh, v uplynulých dvou letech jsem to dělal online a zaznamenal jsem asi jeden nebo dva hlasy, který říkali, že jako když, když jsou prostě v úzovkách zavřený v té posluchárně, takže je to pro ně jako příjemnější ve smyslu, ve smyslu, že se líp soustředějí nebo prostě něco takového. Takže určitě bude nějaká, určitě bude nějaká jakoby řeknu, prezenční forma a teďka je už jenom jako do nějaké míry váhám, jestli udělám třeba jakoby prezenční s možností to dělat na dálku, nebo jestli udělám jako jednu prezenční a jednu online, s možností to dělat prezenčně, protože o místnosti nejde, místnosti máme a tak. A tam ty, tam ty, jakoby řeknu, ty první dvě písemky každopádně budu budu dělat nějakou, jakoby řeknu, počítačovou formou, protože tam se to zároveň opraví, takže vy hnedka vidíte výsledky a tak, je to celý rychlejší, rychlejší a tak, neřeší se tam problémy s čitelností, s čitelností vašeho písma a podobně. Teď je otázka, kolik termínů, kolik termínů budu dělat. Je vás asi 70 a musím vás v nějakém smyslu pochválit, protože to vypadá, že skoro všichni z vás směřují k tomu, aby získali zápočet. Nemluvím o praktických úlohách, ale o těch domácích úlohách, které nějak jako uspokojivě postupují. Určitě udělám jeden termín, který bude něco jako třeba ve čtvrtek na konci zkouškového, takový jako řeknu záchranný, nebo když si někdo bude chtít něco opravit. Mimochodem ty tři písemky eh, hodnotím tak, že každá, u každý musíte mít aspoň polovinu bodů a když ji nenapíšete, tak opravujete právě jenom tu jednu z těch třech. Takže, jako na, eh, takže tohle je v nějakém smyslu jako eh, pro vás výhodný, eh, tak. A pak je otázka, jestli budu dělat, já nevím, řeknu dva termíny nebo, nebo tři termíny, protože vás je těch asi tak 70. a e, tak. E, nějaký komentář, dotaz, cokoliv k tomuhle? Tak, jestliže nemáte dotazy, tak se můžeme dát, dát tady do práce. Je tady kapitola, která je jakoby v nějakém smyslu vlastně důležitá. Teď je otázka, nakolik je jakoby pro vás teďka třeba zajímavá. Tak. Je samozřejmě zapotřebí, aby robot člověku neubližoval. Tohle je beletristické zpracování Těch požadavků, ty požadavky jsou poměrně jako přirozené. Otázka je, jak je realizovat. Tam v těch, v té, to je nějaká sci-fi kniha, tak tam to bylo realizované, že, že mu to jako naprogramovali do nějakého toho pozitronového mozku, nebo jak tomu tehdy říkali. A nevím, jestli používali slovo programování. Jo? To bych abych, abych neto. A e, fakticky dneska se to dělá za pomoci mnoha různých technických zařízení, kde některé jsou jako triviální typu ploty. Některé ploty výrobce tvrdí, že robot je neprorazí, ale to je zapotřebí spíš jako chápat, jako že ten robot má v sobě ochrany, které zajistí, aby když se dostane do kontaktu s tím plotem, tak aby se dostatečně rychle zastavil. Spíš než že by ten plot byl nějak jako superpevný. Další, další velkou kapitolou jsou optické závory nejrůznějšího, nejrůznějšího provedení. Zvláště tam, kde prostě potřebujeme propouštět, propouštět nějaké výrobky tam a zpátky. Případně kde ten tok těch výrobků jako, jako intenzivní, tak tam samozřejmě optické závory jsou velmi výhodné. Teďka se začají firma Pilc začala dělat. Uh, bezpečnostní uh, radary. Uh, podílím se na nějaký jedné aplikaci, kde, kde, se to momentálně zkouší. Slyšel jsem o jiné aplikaci, kde vlastně, jako bych řeknu, ten výrobce nebyl schopen to tam nastavit tak, aby to jako dostatečně fungovalo. Uh, takže, ale nicméně je to řádově lacinější, než třeba tadyhle ten lidar, který stojí řádově 50 tisíc. Možná, že to teďka trošku kleslo, možná, že v souvislosti s inflací to zůstalo stejný, nevím, ale tak. E, obecně e, bezpečnostní část jakéhokoliv e, systému se řeší nějakými, jakoby řeknu, bezpečnostní, e, všechno, co tam máte, tak musí mít nějakou úroveň bezpečnosti. My tomu zjednodušeně říkáme, že to musí být žlutý, takže jako můžete mít normální PLC, žlutý PLC nebo bezpečnostní PLC a podobně. Takže už když máte, už když máte prostě zámek, zámek, který detekuje, že jsou zavřený dveře, tak tam je nějaký čtyřvodičový zapojení místo dvouvodičových, aby se poznalo, když ten kabel někdo ustřihne nebo zkratuje nebo a podobně. Takže e, má to, ta bezpečnostní část musí být prostě jako mnohem spolehlivější, než je zbytek té buňky. E, s těma pelcečkami se to dělá třeba tak, že máte jakoby ty pelcečka, že tam jsou jako v zásadě dvakrát a e, pak je tam někde nějaká část, která posuzuje, posuzuje si výsledky e, z těch dvou PLC, těch pod PLC, ček, jestli se shodují, a když se neschodují, tak se vyhlásí porucha a v zásadě, že například robot musíte zastavit a podobně. Čili tohle je, je věc důležitá, týká se nebo pojednává o tom jako spousta norem, které říkají například, jak mají být veliká oka v, té, v tom plotu, když ten robot někam dosáhne. Jinými slovy, když máte pevnou stěnu, tak ten robot může máchat těsně za tím. Když máte nějaké díry, kterými prostrčíte prsty, tak ten robot musí být aspoň 10 nebo kolik centimetrů od toho samotného plotu. A když byste tam měli voka pro loket, tak zase prostě adekvátně. Čili tohle je, tohleto je řešený, je tam řešený, prostě, jak spočítat výšku toho plotu a podobně. Máme teďka aplikaci, kdy opravdu veliký robot, já nevím, nosnost 120 kg, dosah asi 3,5 metru, tak má na stavbě stavět zeď. A teďka ten problém s tím, aby to bylo jako schválený jako bezpečnostní, tak je, je jako obtížný. Že? Jo? Tadyhle v továrně uděl to takhle oplotíte, nějakým způsobem to pospojujete a, a je to, když to na té stavbě je to mnohem jako komplikovanější to za, garantovat, zajistit, navíc potřebujete přivážet nový cihly, odvážet, teď ten robot ještě někam kráčí podél té zdi a podobně. Takže jako je, to netriviální, je to netriviální problém. Vy byste ke každému nebo ke každému stroji mu by měla vzniknout nějaká analýza rizik, ta analýza rizik eh, jednak popisuje, co všechno se tam může stát, takže máte, já nevím, prostě robot vás může praštit, rozmačkat, ustřihnout prst nebo skřípnout, nebo já nevím, něco, můžete se popálit, může něco vybouchnout, může, eh, nevím, co všechno se ještě může stát, to byste měli zhodnotit. Od každé ty věci byste měli zhodnotit jednak, jak často očekáváte, že, ten, že ta situace nastane, ta, jako ta nepříznivá? A pak e, druhá věc, kterou tam vyhodnocujete, je, jak, e, jaké to má dopady. Čili jinými slovy, jestliže něco nastává odhadem jednou týdně, něco jiného jednou za rok, a jestliže u toho jednoho e, hrozí třeba, nevím, řeknu, zlomení na ruky a u toho druhého smrt tak tohle se pak nějak po, posoudí nějakou tabulku a podle toho vyjde vlastně, jak, jak, na tom jste s tou buňkou nebo s tím zařízením. A když to, když to, vychází nepříznivě, tak můžete, dělat, tak můžete dělat jako různá opatření. E, nejlepší je samozřejmě, když tam třeba to nebezpečí nevzniká, to znamená, nevím, něco někde zapíkáte, tak když to dokážete udělat bez horkých povrchů, tak je to jako samozřejmě mnohem lepší. Další varianta je, že nějak jako tu horkou část oddělíte od těch lidí, kteří okolo někde pracují. Další možnost, čili nějaký plot, nějaký zábrany, optické závory a podobně. A další, další varianta jsou pak jako organizační, to znamená, že někoho proškolíte a necháte ho podepsat, že byl proškolený. A teď samozřejmě vždycky je lepší jakoby, ničit to nebezpečí v zárodku, což teda často jako nejde, než někoho školit, protože jakmile někoho začnete školit, tak on to nebude dodržovat a podobně. Já nevím, dělali jsme něco pro firmu, která vyrábí betonovou dlažbu, betonovou dlažbu jako na chodníky a podobně. A teď tam, teď tam prostě jako robot, který vezme, a nevím, metrák, metrák té dlažby, někam to překládá a teď samozřejmě je tam zase milion prost, milion možností, jak ty lidi to můžou tam líst do té buňky nebo, nebo něco podobného prostě narušovat a nevím, odšerubovat nějaké bezpečnostní prvky a podobně. Obecně, obecně moje zkušenost jakoby z českého průmyslu je, že tam, kde to jsou součásti nějakých jako nadnárodních velkých firm, tak se na tu bezpečnost dbá mnohem víc než u, nazval bych to ryze, ryze českých firm, ne že by ty ryze české firmy třeba neměly některé vlastnosti jako lepší než, než ty ty. Tak, čili tohle je věc, tohle věc důležitá, asi nemá cenu moc se teďka tady v tom víc jako vrtat, ale důležité je, že byste si měli zapamatovat, že prostě když stavíte nějakou jakoukoliv zařízení, které by mohlo ublížit, tak byste měli to nějak zvažovat. A může to být už, já nevím, nějaký třeba jezdící robot. Tak když ten robot bude jako maličké jako autíčko, tak to asi nemusíte nic dělat, ale když už třeba bude vážit 50 kg, tak už může někomu vět na nohu nebo něco podobného, je zapotřebí s tím počítat. Tak, No a Teďka je hrozně jako moderní věc, který se říká kolaborativní roboty, nebo moderní, tak možná, že, možná, že to je třeba nevím, sedm let zpátky, když se začaly objevovat. E, jsou to v zásadě e, relativně menší, menší roboty, e, něco velký jako ruka nebo něco podobného které jsou navrženy tak, aby mohly za určitých okolností být s člověkem na jednom pracovišti a nemuseli tam mít ten plot. Samozřejmě ten plot zabírá nějaký místo, prodražuje, prodražuje tu buňku, zhoršuje obsluhu a v okamžiku, kdy třeba, nevím, řeknu, je tam nějaký výrobek, člověk tam něco zandá, robot tam něco zandá, člověk tam něco zandá, tak pak nějaký, jako řeknu, výjíždění toho výrobku na jednu a druhou stranu toho plotu by bylo třeba nějak složitý. Takže jakoby v jistou chvíli se všichni tvářili, jako že ty koboty to všechno spasej. Není tomu, není tomu tak, vysvětlím proč. Tak za prvé, za kolaborativní, a zase existuje nějaká norma, kdy, která říká, co to znamená kolaborativní, tak může být buď, te, buď to celá ta robotická buňka nebo, nebo celý ten systém. Nestačí, že si koupíte kolaborativního robota. Když si koupíte kolaborativního robota, tak on třeba může být ještě jako provozován v takzvaném nekolaborativním modu. To znamená, že se hýbe třeba nějakou rychlostí větší a když je v tom kolaborativním modu, tak se hýbe rychlostí menší. A jak, jak může vzniknout zranění člověka? Tak samozřejmě od nějakých zlomenin nebo něčeho ještě horšího. Můžete mít nějaké pohmoždiny, modřiny, poškození kůže a podobně a e, jak se tomu dá bránit. Tak e, zaprvé, aby se tomu zabránili, tak musíte buď to detekovat kontakt, anebo tomu kontaktu jako zabránit. Čili jakoby řeknu, já nevím, plot a optická závoda je samozřejmě extrémní způsob, jak bránit tomu kontaktu. Ale můžete mít toho robota v robotické nebo v, na jako tom pracovišti a může, on může pracovat třeba plnou rychlostí a když optická závoda zdetekuje, že se člověk přiblížil, tak třeba přejde do nějaké pomalejší rychlosti. V okamžiku, kdy zdetekuje nějaký kontakt, tak je zapotřebí včas zastavit. Abyste mohli včas zastavit, tak potřebujete buďto silný motory a brzdy, abyste ho dokázali zabrzdit. Můžete mu pomoct, že třeba to rameno je jako má nízkou hmotnost, tak vlastně ty setrvační síly klesají. A samozřejmě nízká rychlost toho pohybu taky klesá. Proto se mluvil o tom, že můžou být třeba nevím, dvě rychlosti, které ten robot má. Ta detekce toho kontaktu tak principiálně některé roboty měřejí momenty v kloubech a vlastně jakoby počítají, kolik ten kloub, kolik ten pohon by měl jako vyvíjet nějaký, nějaký moment, aby se třeba rozjel, zastavil a porovnávají to s tím, co tam opravdu se tam měří, protože když to do něčeho narazí, tak najednou ten moment vstoupne. Čili tohle je jako jedna možnost. A druhá možnost je něco jako taktilní kůže, jinými slovy, třeba se dělají jaké vaky, které prostě jsou okolo toho ramene a detekují, že jsou stlačené a v ten okamžik vyhlásí ten, ten poplach. Zase to všechno musí být v nějakým tom, jako nějakým žlutým provedení. A další pomocná věc do nějaké míry jsou jako oblé tvary těch robotů, ale musí to být včetně chapadla, včetně manipulovaného předmětu, jo. Tadyhle, když se podíváte na ty obrázky, tak tadyhle Kuka je pěkný příklad jako oblého robota, tadyhle tyhle ty uh, roboty, ty jsou taky jakoby takové pěkně, pěkně oblé. Uh, je, to, je to proto, že když je ta věc kulatá a dotkne se, dotkne se té kůže, tak samozřejmě ten ta síla se rozloží na větší plochu, způsobí menší tlak a tudíž menší, menší, nějaké poškození. No a tadyhle se dostáváme k tomu, že, že to musí být včetně chapadla manipulovaného předmětu. Tak vy si koupíte kolaborativního robota, ten končí nějakou přírubou, a pak mu dáte chapadlo, dejme tomu, že je taky jako pěkně takový kulatý a pak, budete, pak bude předávat z jednoho pásu na druhý pás nějaký nože. Ty budou špičatý, ostrý a v ten okamžik vy vlastně jako nemůžete říct, jako tohle je kolaborativní robotická buňka, protože, protože ten nůž, i když třeba se bude pohybovat pomalu, tak dřív, než stihne zastavit, tak prostě vás může, může píchnout. Takže to je jeden důvod, proč nevšel vše lze řešit kolaborativní robotickou buňkou, čili že třeba to, co manipulujete, já nevím, má ostré hrany. To je jedna možnost. A druhá možnost je, že když ta věc bude nějak, jako bych řeknu, těžká, jako třeba ty cihly, ty cihly mají kromě toho teda taky jako ostré hrany, ale ta cihla váží asi a nejm 16 kg, ta základní, ta nejmenší, tak ten robot musí být příslušně dimenzovaný, aby to prostě tu 16 kg cihlu, aby s ní máchal nějakou rychlostí, která jako splní ty požadavky na ten výkon. Tak ten robot pak opravdu vychází, vychází jako hrozně silný. A v podstatě jako třeba i tadyhle to, tadyhle ta detekce, jako že byste něco měřili v těch kloubech, tak ten šum v těch kloubech, jako těch, toho, co na naměříte, bude tak velký, že vlastně vy vůbec nepoznáte, jestli se trefil do člověka nebo netrefil. Čili to je další, další věc. Já nevím, chodili jsme se studenty na exkurzi do, do třeba do, do Toyoty, a tam prostě v jedné operaci robot čapne tu svařenou karoserii a dá ji v opatro výš, nebo nějaký tři metry, na nějaký dopravník. Jo, ta karoserie, já nevím, kolik váží, 300 kg nebo něco takového, on tam prostě s tím takhle jako mrskne, ani si to jako nevšimne, tak to je samozřejmě těžký pak vyrábět kobota v takovémhle s provedení s takovýmhle úkolem, když ta karosy je, je prostě jeden, jeden je ostrá hrana vedle druhý. Čili tohle zapotřebí, zapotřebí nepodceňovat. já bych tady zmínil, když jsem byl na nějaký, já nevím, na nějakým workshopu nebo co to bylo, a tam nějaký člověk ze Škodovky říkal, no oni nakonec lidi mají jako vlastně lepší pocit z toho fyzického plotu. Čili když to není tak, že musíte spolupracovat s tím robotem, tak je pro toho člověka příjemnější ten plot, protože ví, že přesně až tadyhle po ten plot, jako ten člověk se pohybovat může, ví, že když v úzovkách vomdlí, takže nespadne pod toho robota a e, taky, e, taky nenastává takový to, že jako na vás někdo zavolá, vy, vy řeknete takhle, a teď zastavíte buňku, protože šáhnete do nějaké optické závory a podobně. Čili uh, to jsou takové aspekty, jakoby řeknu netechnický, spíš psychologický, který taky můžou mít nějaké dopady na ty, na ty kolaborativní roboty. Tak, samozřejmě úplně stejně tahle, ta, tahle ta kapitola bezpečnosti se musí aplikovat na mobilní roboty. Těmi jsme se tady moc jako nezabývali. Takže mobilní robot například podle normy musí detekovat překážku, která je vyšší než 15 cm. A to vychází z toho, že když jako štíhlej člověk upadne na zem, tak stejně, stejně, asi, stejně je prostě v nějakém místě větší než 15 cm. Takže tam, já nevím, jestli jste studovali někdy jako normy takovýhle bezpečnostní. Nedává to úplně jako stoprocentní jasný návod, co máte udělat, co máte dodržovat, ale je tam, je tam nějaká inspirace a hlavně tam bývají třeba jako číselné hodnoty. Jinými slovy, aby vy jste se nemuseli zamýšlet, jak vysoko ten lidarový paprsek musíte mít nad zemí a někdo vás nenachknul, že jste ho dali moc vysoko, tak takový, jsou, takový věci se jako v těch normách dají daj dohledat. Otázky? Tak. Další kapitolku. Tak. Další věc, kterou se budete potýkat, pokud budete dělat něco s roboty, ale ono často i s jako úplně jinými zařízeními, než, než, jsou ty manipulátory, o kterých tady se nejvíc bavíme, tak jsou také věci, které jako něco jako přesnost nebo jeho uměření se tomu říká chyba měření. Tak. Tenhle ten, obrázek, tenhle ten obrázek ukazuje následující situaci. Je to jenom jako 2D, ještě to má nějaký jako v nějakém smyslu mouchy, že že to vlastně jako nejde správně kreslit, ale představte si, že máte 2D, kde chcete, aby robot přijel tady na, na to místo toho modrýho puntíku. A co se stane? Vy ho po nějaké trajektorii jedná, pošlete... 50 krát na to modré místo a on skončí tady v těch červených puntíkách. Když budete nějakým nezávislým měřidlem měřit, kde vlastně jako fyzicky skončil, tak to budou ty červené puntíky. Pak vezmete nějakou, pak mu dáte třeba něco do ruky, nebo spíš vyndáte něco z, z chapadla a pošlete ho po nějaké jiné trajektorii, zase 50 krát a on skončí tady v těch, v těch zelených puntíkách. Takže tohle je jakoby popsání vlastně toho problému, s kterým se fyzicky jako potýkáte. A teďka, jak to budeme jako hodnotit? Tak ty čáry, to, co tam vidíte, jsou vlastně polohy, do kterých on může teoreticky najet. Jinými slovy, vezměte máte nějaký matematický model toho robota, Máte nějaké rozlišení těch snímačů, které jsou na těch kloubech, to nikdy není jako nekonečné. a máte, Takže dejme tomu, že jsme v rovině, že máme dva klouby. A teď, když prostě měníte ty polohy, do kterých máte robot najíždět, právě o ten nejmenší krok, který vám to technické zařízení, ten senzor, jako dovolí. A když byste si to nakreslili, tak vyjde takováhle, jako bych řeknu, svazek těch eh, rádoby vodorovných eh, obloučků eh, versus svazek těch svislých obloučků. A vy teoreticky můžete přijet, můžete přijet jenom do těch křížků, do těch, do těch průsečíků. Ale samozřejmě eh, záleží, jak je navržen ten regulátor, jestli jako reguluje opravdu na jeden ten, na jeden ten IRC, Což se většinou se takhle regulátory nenavrhují. To je jeden důvod. Druhý důvod je, že když tam dáte nějaké zatížení, tak prostě ta konstrukce celá se nějakým způsobem ohne. To znamená, že to ty polohy jsou vlivem zatížení, taky záleží odkud, jakou rychlostí přijedete, takže dostáváte prostě jako různý, různý místa. A teď třeba tadyhle vidíte, že to zelený má nějaký jiný zhluk, jako jinou, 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 jiný rozptyl než to červené, červený zhluk, který má ten rozptyl mnohem větší. Tak. Takže kdybychom měli Hovořit něco jako o přesnosti nebo jakoby o té chybě polohy, tak je to rozdíl mezi tou skutečnou polohou, kam ten robot najede, a polohou, kterou vypočítáte z toho modelu. Důležitý pojem je opakovatelnost. A když si koupíte nějakého jako normálního robota, tak tam najdete opakovatelnost. Tam, bude jako, tam nebude napsaná žádná přesnost, nebude tam napsaný žádný rozlišení, bude tam napsaná opakovatelnost a to znamená něco takového, jako že jedete po předem dané dráze opakovaně a zjišťujete vlastně jakoby rozptyl toho, řekněme třeba zeleného chuchvalce, chuchvalce, bodu. bodů. Čili to už je nějaký, jako nějaká statistická, statistická věc, protože vy už pak hodnotíte, hodnotíte jako celou tu množinu těch zelených bodů a e, to, co výrobce garantuje, často je opakovatelnost a znamená to, že když tam najíždíte furt po stejný dráze pod stejným zatížením, stejnýma rychlostma a, rychl, a, a zrychleníma, takže to bude zastavovat v nějaké oblasti. E, Tohle to vychází z konceptu, já, já bych to nazval, jakoby joystickem sechizované robotické buňky. Jinými slovy, výrobce vůbec neříká nic takového, jakože, jakože, když si nakreslíte takovouhle síť, takže takže přijede, takže když ho pošlete sem, takže přijede sem. Ne. On přijede sem, ale výrobce říká, a příště budu jezdit jako na tuhle polohu, takže jestliže opravdu chcete přijet sem, tak vy ho nepošlete tam, kam jste to spočítali, ale v úzovkách joystickem opravíte tu polohu tak, aby se blížila tomu, co potřebujete. A pak ten robot při za dobrého počasí bude jezdit takhle nějak poblíž té, po polohy. To je v nějakém smyslu vlastně zastaralý koncept, protože to znamená, že, že prostě ten robot furt to dává na stejné místo, takže když máte nějaký svařovací linku na karoserii auta, tak opravdu ten robot vždycky jako dělá ty sváry rádoby ve stejných, ve stejných místech. Samozřejmě to, ta karoserie se trošku kroutí, ten robot se trošku jako není úplně stoprocentně pevný a tak dále. A celý to musí být jako spočítaný a v úzovkách nadjoystickovaný tak, aby, aby, to vycházelo. Čili ten robot musí být tak kvalitní, aby, jako bych řeknu, tadyhle ten zhluk byl dostatečně malý, aby ta výroba byla spokojená, aby prostě ten svár byl tam, kde má být. A, e, a pak e, při tom nastavení, při tom seřízení té buňky se docílí, že se ten bod posune tam zhruba, kde ho potřebujeme. Když to v okamžiku, kdy třeba navádíte toho robota kamerou, tak vy opravdu potřebujete, aby kamera, jako ve vašich domácích úlohách, vy potřebujete, aby když kamera najde tu kostičku na tom místě, tak aby ten robot opravdu najel na to místo. Protože vy nemůžete jako v ho joystickem opravit. No, takže to už bohužel patří někde do té spíš kategorie přesnosti než opakovatelnosti ta přesnost, ta, ta spíš nepřesnost, nepřesnost té polohy, ta typicky bývá jako mnohem, mnohem větší. A e, ta se dá nějakým způsobem, když je ta opakovatelnost dostatečně malá, tak se dá nějakým způsobem skorigovat. Například zjistíte, zjistíte, že ten robot ve skutečnosti nemá tu mřížku takhle pravou hlou, jak jste si mysleli, ale že ve skutečnosti je takhle nějak jako prohnutá. Tak když prostě geometrii tohohle prohnutí nějak matematicky namodelujete, tak vlastně jste schopni posílat tam už ty upravené polohy. Jo? Čili to je něco, co se blíží tomu, co máte vy. A pak je tady jako rozlišení, což je daný tím senzorem. E, typicky Rozlišení dnešních robotů bývá vlastně jako, rozhodně se neuvádí, a bývá jakoby veliké. O to znamená, když toho robota rozeberete a podíváte se, jaký tam má IRCčko, tak zjistíte, že ty, že ty, vzdálenost těchto čárek je opravdu malá. Má to několik důvodů. A jeden z důvodů je například, abyste mohli řídit, tak typicky potřebujete třeba řídit i rychlost a podobné věci, takže když máte tady tyhle ty kroky moc veliký, tak se vám to obtížně jako řídí. A když říkám řídí, tak myslím ve smyslu jako šepka a, a, a spol v tě, ve smyslu regulace. No, e, Ta opakovatelnost, opakovatelnost prostě pro e, roboty, které jsou veliký něco jako, jako je ruka nebo jako je ten Mitsubishi. Se můžete podívat jak přesný je, jak přesný je Mitsubishi, ale jsou to něco jako setiny milimetru. Ta opakovatelnost, jo, to znamená, že když to nacvičíte a nepřetížíte toho robota, tak tadyhle ten zhluk je něco na úrovni jako třeba dvou, tří setin milimetru. E, ta, e, ta nepřesnost tak ta může být prostě řádově horší. Jo? Takže když vezmete zhruba stejně velkého robota, tak klidně ta chyba může být, já nevím, třeba milimetr. To znamená, že ta nějaká teoretická kartéřská mřížka, kterou jste si spočítali z, spočítali z přímé kinematické úlohy, tak může být třeba klidně o milimetr, o milimetr vedle oproti tomu, kde by to jako mělo být. Čili tadyhle třeba, nevím, klidně může být ten poměr 1 k 50. Jo? A na velkým, na velkým robotu, jak jsem mluvil o tom, který třeba překládá karoserie, tak na velkým robotu to můžou být klidně jako centimetry, malý centimetry. Tak. Pak tadyhle mám takovou, tady bych chtěl okomentovat, okomentovat e, takovou tabulku. Tohle, to je, tohle to je, myslím, že to je dokonce Mitsubishi, toho, co tam máte. Tady e, já tady asi budu ukazovat, ukazovat spíš myší. E, čili vy máte tadyhle toho menšího a toho většího robota, tadyhle v tom v tý žluto, žlutozelený, v žlutozeleným sloupečku. A tohle je taková typická specifikace, tak jak se jí dočtete, když budete chtít si toho robota, robota koupit. tak když, dostane, když si ho koupíte dostanete k němu skutečný manuály, tak se toho nedozvíte o moc víc. Jo, takže má 6 stupňů, 6 stupňů volnosti, že má brzdy na všech osách, a teďka tady, jo, teďka, že má, pardon, že má absolutní, absolutní, snímač polohy. No, to není pravda, on jenom emuluje absolutní snímač polohy, protože tam má nějaký IRC, který vede do nějakého čítače a ten čítač je zálohovaný nějakou, nějakou baterkou a ještě, ještě jako tam je nějaký. Takže výsledek je, že když toho robota eh, třeba mu seberete napájení, což se, nám, což se nám, stalo tím, že když se to tam instaloval, jak někdo přišel a opřel se o ten červený hříbek na stěně. Mluvím ve výrobní hale, nemluvím teďka jako u, u vás v laborce. Tak ten robot se zrovna hýbal. načež detekoval, že, že, už jako nemá napájení. Takže za záloho, takže pustil brzdy, aktivoval brzdy, zazáhlouhoval tu polohu, kterou si momentálně přečet z toho čítače. No a než ta brzda ta zabrzdila to rameno, tak on o kousek popojil. Takže pak dělal chybu zhruba 10 mm. A aby šel nakalibrovat, tak se musel posunout do nějakých fyzických poloh, které tam jsou dané nějaký má jako třeba dva otvory, jeden, představte si jeden otvor tady na tomhle rameni, jeden otvor tady na tom rameni, a když ty otvory dáte proti sobě kolíkem, tak mu můžete říct, tadyhle máš nulu. No ale aby se dostal do té speciální polohy, kdy tam můžete dávat ty kolíky, tak se musel půl jako buňky rozebrat. No tak tolik asi jako k pravdomlumnosti takovýchhlech jako eh, manuálů. E, samozřejmě jakoby tenhle ten, právě na rozdíl od takových jako hračičkových robotů, jako je ten CRS, tak ty profi roboty v podstatě musí mít absolutní snímáč, protože když ho zapnete, tak oni musí vědět, kde jsou, protože často ta buňka okolo nich je jako komplikovaná a oni tam nemůžou dělat takový jako rozcvičky, jako dělá, jako dělá robot CRS. Tak. E, Maximum load, tak to je robot, který jako um, um, má unést 6 kilo a tadyhle dole píšou, že maximum, load capacity is the maximum mass capacity when the wrist flange is positioning downward, plus minus 10 stupňů. Čili jinými slovy, vy ho tam můžete, můžete na něj dát jako 6 kilo v okamžiku, kdy ta příruba je orientovaná směrem dolů maximálně o 10 stupňů. Čili ono to, my jsme na toho robota, protože nám ho jako koupili, řekli, tohle ten tam bude vyhovovat, pak jsme na něj navěsili nějakou, nevím, 4 laserovou hlavu, plus ještě nějaký ty kabely tý, a hadice k té laserové hlavě. A ještě k tomu to bylo udělané, že ta příruba byla e, vlastně jako osa, byla vodorovně. Takže tohle to nebylo dodržené, on pak v zásadě skoro nestíhal jako to uhejbat, tak se tam nakonec kupoval nějaký jako jiný robot. E, nebyla to naše vina. E, tak. Pak tady jsou rozměry, samozřejmě až na chybu jako ve smyslu ve smyslu e, e, nepřesnost výroby. Pak tady jsou rozsahy. To znamená, že to tady teďka tady nemám, ale už se mám ukazoval obrázek, který ukazuje jako rozsahy, že tadyhle je, já nevím, ta první osa, že má plus minus 170 stupňů a tak dále. To je jako relativně, relativně důvěryhodná informace. Pak tady jsou nějaké maximální rychlosti, to je spíš jako orientační, než by to člověk úplně jako využil. A pak je tady kompozit speed, což je něco takového, jako že výrobce vymyslel vymyslel eh, pohyb, eh, kde něco jako uprostřed toho pohybu, jakože musí začít zrychlovat, pak se pohybuje nějakou rychlostí a pak zase zpomalovat, tak uprostřed toho pohybu nějaký bod na té přírubě se pohyboval až rychlostí 9 metrů za sekundu. Tak to, je, to, jako rozhodně nemůžete říct, že prostě bude robot obsluhovat nějakou linku a bude, bude se pohybovat 9 metrů za sekundu, Maximálně to můžete vzít v úvahu, jako kdyby jste chtěli zabránit nějakému úrazu, tak vlastně jako tohle je ta největší rychlost, jaký to může dosáhnout. Pak tady píšou cycle time. No to je to další taková poměrně jako iluzorní číslo, protože tadyhle píšou, že to je něco jako 0,4 sekundy a tady definují, že to pohybuje jedním kilogramem. Uh, jestliže ten robot jezdí 25 mm nahoru a 300 mm uh, vodorovně, ho, tak nějaký takovýhle pohyby je schopen dělat uh, až jako takovouhle rychlostí. Je zapotřebí to skoro vždycky nějak vyzkoušet nebo aspoň nasimulovat, a teď je otázka, na kolik kvalitní ten simulátor budete mít. Přesnost, tadyhle vidíte 2, potažmo 5 mm pro ty větší roboty, e, teda dvě setiny, dvě setiny nebo pět setin mm, to je to, o čem jsem před chvíli mluvil, nějaký rozsah pracovních teplot, kolik váží, e, Pakže tady má 8 nějakých vstupů a výstupů na, na předloktí, někde tadyhle, a že tam má přivedený nějaký e, vzduch, e, Jo. A tohle je taky zajímavý, může, na to byste se vždycky měli dívat, když si kupujete robota. Tenhle ten má, že může být na podlaze přišroubován, čili jakoby přírubou, teda tím, tím rámem, tou základnou dolů, nebo základnou nahoru, anebo na zdi, a na zdi píšou, že v takový okamžik je zapotřebí číst nějakou zvláštní specifikaci a v zásadě to znamená něco takového, jako že ten robot může pracovat v nějakým takovým jako rozsahu, když je přidělaný na zdi. Proč to je? Je to proto, že vlastně ta první osa je za normální okolností, to znamená vis nebo stání, tak je svisle, takže nemusí přemáhat žádnou gravitaci a je dimenzovaná, aby vyráběla tu dynamiku. A v okamžiku, kdy ale jakoby přiděláte tu osu děláte toho robota nějak, nějak takhle, tady má tady má tu první osu, tak najednou v okamžiku, kdy ten robot tady takhle nějak vysí, a máte otáčet touhletou osu, tak musí přemáhat gravitaci a tomu nedělá dobře, takže tam se dočtete něco jako 30 stupňů nebo něco takového. Jo. A některý roboty třeba nesmíte ani pověsit, některý nesmíte dávat na stěnu a tak. Takže tohle je jako další věc, kterou je zapotřebí číst. Já myslím, že tady to je ještě vpravo je popis toho kontroléru a tam si myslím, že není nic tak jako super super důležitého. Tak. Vždycky, vždycky je zapotřebí tyhle ty manuály číst pesimistickým způsobem. Něco jako když si kupujete auto, tak se dozvíte, že to auto třeba jede, já nevím, 160 km za hodinu, že uveze pět osob a 300 kg nákladu, že vyjede nějaký kopec. Jo? To teda většinou asi u aut neuvádějí normálně, že, vyjede, že vyjedou nějaký kopec. Čili vy, si, vy to nesmíte interpretovat tak, že vezmete nejstrmější kus, nejstrmější kus dálnice, kterou najdete v Čechách, dáte tam pět lidí, 300 kg nákladů a budete si myslet, že to auto pojede 160 km, 160 km za hodinu do toho kopce. Jo. Tak zrovna tak je zapotřebí interpretovat parametry, parametry toho robota a konec konců v podstatě jakýhokoliv technického zařízení, který si kupujete podle nějaké specifikace. Ne, nebejvá to ta, ten pracovní, uh, pracovní obálka, nebejvá jako vlastně ten interval okrájený těmihle, těmihle čísly. Uh, nevím, teď jsem chtěl něco říct a nevím. Tak, Jo, tadyhle k týletí tý zátěžik, čili většinou v nějakém podrobnějším manuálu, který se vám dostane do ruky až teprve, když si toho robota koupíte, pokud se ho nějak explicitně nevyžádáte, tak je, že když máte takhle to chapadlo, tadyhle máte tu přírubu, tak tam bývá uveden nějaký jako, takový graf, který říká, že třeba, nevím, v této vzdálenosti, a tohle to třeba může být 100 mm. v této vzdálenosti můžete, můžete třeba, tadyhle, tenhle robot nemůže, ale používat nějakou, jako jeho, eh, skoro plnou zátěž. Tadyhle, v této vzdálenosti, čili, řekněme, já nevím, 4 kg, tadyhle, v, tý, v této vzdálenosti, už tady může být těžiště jenom eh, toho chapadla třeba 2 kg tadyhle třeba jenom jedno kilo. Takže je zapotřebí hledat nějaký takovýhle grafy, abyste toho robota nepřetížili. Ono, jak, jak to vlastně s tím, s tím, robotem a přetížením, přetížením je, on si samozřejmě nechá líbit něco, nějaké přetížení, ale nesmíte s ním pak tak rychle hýbat, čili nesmíte zrychlovat a zpomalovat tak rychle. A Hlavně se to projeví na, na výdrži těch, těch převodovek a tohohle všeho. Čili v okamžiku, kdy prostě přetížíte podle toho grafu toho robota, budete s ním rychle hýbat a pak, bude, pak odejdou, odejdou nějaké ložiska nebo něco podobného, nebo zuby v převodovce, tak a budete to chtít reklamovat, tak oni vám najdou a řeknou, že tohle to nepod, nepodléhá reklamaci, protože jste nerespektovali. Respektovali ten, ten, tu technickou specifikaci. A to se zase může týkat vlastně jako čehokoliv. Vy byste vlastně jako skoro nikdy neměli eh, překračovat překračovat eh, parametry, které vám garantuje výrobce nějakého, nějakého zařízení. Čili. Eh, vy byste mohli být třeba pracovat ve firmách, které nasazují roboty nebo staví nějaké technické zařízení, tak vy byste neměli žádný z těch parametrů překročit, protože pak vám hrozí, že, že ta převodovka odejde, váš zákazník se to pokusí vyreklamovat u dodavatele robota, Dodavatel robotu řekne: hele, tadyhle, když se podíváme do našich logů, tak vy ho přetěžujete. Podívejte se, tadyhle máte 3 kg na 300 mm, to není ve specifikaci, to vám nezreklamuje, a pak se ten váš zákazník může jako by hojit, hojit na vás. Tak. Hmm, jaký dotaz? Ještě možná bychom tady mohli zmínit, geometrické a negeometrické parametry, parametry toho modelu, nějaké, tak řekněme, řekněme, geometrické parametry toho modelu vás napadají. Prosím? Správně, tak délka ramen, například. Co dál? Tady teďka nebudu listovat, abych nalistoval naryst, takový ten obrázek, kde, kde ten robot je zakoltován. Ale co, co dál? Tak jako délka rameny, jako, jako pěkný příklad, pak můžete mít něco, co je jako podobného. Tak co tam může být dál? No to nějak vyplývá de facto jako z té délky ramen. Jo? Ale já nevím, třeba rameno může být délka nevím, 300 mm a skutečná délka, skutečná délka může být 300 nějaký drobný. Tak co tam ještě může být jako v úzovkách špatně? Tak e, další věc jsou jakoby vlastně všelijaký možný úhly. Jinými slovy, e, ty roboty velmi často jsou navrhované tak, že, že, prostě ty osy na sebe jsou kolmé a podobně. A ve skutečnosti kolmé nejsou, takže to je třeba 89 stupňů nějaký prostě drobný. A výsledek je to, o čem jsme mluvili před chvílí, že místo toho, aby ten robot jezdil sem, tak ten robot jezdí, jezdí sem, protože je vlastně jakoby křivej. Tak, to jsou geometrické parametry a negeometrické parametry toho, toho, toho modelu. Si vlastně něco napadá? tak hmotnosti těch ramen, momenty setrvačnosti těch ramen, pak nějaké věci, které souvisejí vlastně jako s tou geometrickou nepřesností a jsou způsobené uh, jakoby nedokonalostí těch převodovek, nebo prostě. tak co byste, co byste tam řekli? Tak existuje něco, čemu se běžně říká vakl a česky se tomu říká vůle. To znamená, že když máte, když máte tu převodovku, já nevím, jestli to tady, tady hele, tohle to asi nebude mít. A tak tohle to není, není, není vůle v té převodovce, ale tohle to je nějaká pružnost tohohle systému. Ale vůle, úle znamená, že když se vám ty jakoby ty zoubky srovnají k jedné straně, a nebo k druhé straně, tak tadyhle mezi tím je nějaká část, kdy se můžete skoro volně pohybovat a vůbec nevíte, kde jste. To samozřejmě na robotech je jako jedna z nejhorších věcí, která se vám může, může stát, U, uh, už jenom kvůli tomu, že pak vám jakoby selže řízení, jo? protože ono to dojede na jednu stranu, tam se, to, tam se to opře, vy něco to řeknete, vrať se zpátky, seš, seš, špatně a teď jako velmi snadno se to rozkmita. Tak co tadyhle? Takže poddajnost, čili to je to, co jsem ukazoval tamhle, že celá ta věc jakoby pruží. Vůle v převodech, to jsem zmiňoval teďka, pak samozřejmě jako rozlišení těch, těch snímačů, jak jsou jemný, s tím u těch profesionálních robotů v podstatě není, není e, velký problém, ale v okamžiku, kdy, musí, kdy budete stavět vy nějakýho robota, to se může jako snadno stát. E, teď nemyslím, že by se prodával v takových kvantech, jako třeba to vyrábí FANUK, ale e, může. E, může se stát, že budete stavit robota, který právě plní nějaký ten konkrétní účel v té továrně, tak samozřejmě navrhovat správné rozlišení e, těch snímačů. A tam je zapotřebí nejenom, aby splnil tu úlohu, aby třeba najel s nějakou přesností do té polohy, ale také, aby se to jakoby podařilo z hlediska řízení. To znamená, je zapotřebí, aby bylo dost jemnější. Když se nějakou... nějakou e, pevno, nějaké přesné polohování, tak musíte často taky uvažovat jako teplotní, teplotní roztažnost, jo? že to rameno se zahřeje, nebo naopak v zimě ochladí a tak. Vůle, vůle ve vedeních. To tady asi tadyhle na tom neukážu, nevím jestli se s tím, s tím dá jezdit nahoru dolů. A jo. Tadyhle to má, tady to má vlastně jako stavitelnou, stavitelnou polohu, aby se dalo s tím jezdit nahoru a dolů. Ale tadyhle, nevím, jestli to je zřejmé, možná tady nemá dost dlouhý kabel, e, tak prostě tadyhle v tomhletom vedení, který je vlastně jenom vytvořený nějakým vylisováním nějakého profilu, tak prostě se to v něm vyklá. No? Tak to je něco podobného, jako je ta vůle v převodech, akorát s nějakým jiným provedením. Tak probírali jsme ještě ty geometrické, čili rozměry ramen, ty úhly mezi klouby. A co je důležité, jsou ty nuly snímačů, o kterých jsme mluvili o několik přednášek dřív. Tak, nějakou citlivostní analýzu, to jste, to jste, probírali, to jste probírali někde jinde, ale to tadyhle samozřejmě můžeme, můžeme použít. co můžeme typicky dělat? Tak můžeme, můžeme typicky používat jako velmi dobré, velmi dobré komponenty, to znamená třeba nějaké jako lineární vedení, když potřebujeme něco přesného, tak nějaký dobrý lineární vedení, dobrou konstrukci toho lineárního vedení. A nebo můžeme použít jako lineární vedení, který má jako velikou opakovatelnost a pak můžeme nějakým způsobem nakalibrovat, že je vlastně celý prohnutý nebo křivý, zvlněný. Čili když, když to má dobrou opakovatelnost, když tenhle ten zhluk je malý, tak pak je relativně snadný udělat nějaký kalibrační model, který vám to přemístí tohleto zhruba sem, když tenhle ten zhluk je dostatečně malý. Když Nikdy se nemůžete dostat, tenhle ten zhluk už nedokážete nějakými kalibracemi zmenšit, protože tohleto už je výsledek nějakých náhodných jevů, který nemáte pod kontrolou. Tak, nějaké otázky k těm letem uh, kapitolám? Tak. No a ještě bychom si něco řekli uh, ke statice otevřeného kinematického řetězce. Jinými slovy, uh, jak, uh, jak s nám působí síly, síly a momenty a jak se nám transformují v tom, v tom robotu. Tohle je kapitola, která vlastně začíná být v současné době v nějakém smyslu aktuální, protože právě když jako ten robot svařuje a furt svařuje na tom jednom místě, tak vás to vlastně nezajímá. Vy jste ho tam nadjoystikovali, vyzkoušeli jste, že najíždí tam, kam je, předali jste ho zákazníkovi a je, a je to hotový. V okamžiku, kdy máte nějakou zpětnou vazbu od kamery, já budu tady říkat od kamery, ale může to být od nějakého lidaru nebo od nějakého prostě jako jiného měřícího zařízení, a pokaždý najíždíte někam jinam, protože třeba to jsou nějaké rohlíky, které jedou po páse a vy je potřebujete sebrat, tak vy nemůžete odladit ten jeden bod, ale vy musíte jako najít tu kalibraci mezi tím, mezi tou, řekněme, třeba rovinou toho pásu a e, rovinou té, e, toho čipu té kamery a pak zase zpátky, zpátky do toho robota. A e, může se vám snadno stát, že prostě jakoby řeknu, když ten robot sahá někam sem, tak e, vlastně to momentové namáhání toho ramene je malé a když pak sahá někam dál, tak je mnohem větší a v tom kloubu vzniká vlastně mnohem větší deformace. V okamžiku, kdy uděláte tajdletu analýzu statickou, tak vy jste vlastně schopni zjistit, jak na který kloub působí jaké síly a pak nějakým modelem jste schopni to tam, to tam přepromítnout. Tak. Jak to vlastně vypadá? Co se, co se v tom rameni všechno, co se v tom rameni všechno dělá? Čili máme ten otevřený kinematický řetězec, tady máme nějaké předešlé, předešlé rameno, nějaké následující rameno, to zkoumané rameno. To má uh, těžiště, uh, na které působí tíha uh, a má tady nějaký počátek souřadnic uh, který je OI-1, to je ten náš dobře známý z Denavita Hartenberga. A pak je tady OI, to je, to je jeho následující souřadnicový systém. No a my si můžeme vyjádřit vlastně e, síly a momenty, které působí mezi tady tím ramenem a tím předcházejícím ramenem, potažmo mezi tím zkoumaným ramenem a tím následujícím ramenem, tak je můžeme vlastně přemístit. Uh, přemístit do těch, uh, uh, do těch souřadnicových systémů, které nám vznikly Denavitem Hartenbergem, a uh, můžeme je tam vyjádřit. A samozřejmě, jakoby, když se dívá tohle rameno uh, na sílu, kterou působí od tohohle ramena, tak dostaneme nějakou sílu, a když to zkoumáme v obráceně, tak dostáváme sílu opačnou. Čili jinými slovy, my můžeme napsat Fi-1i, minus vektor se rovná minus Fi e, I minus jedna. Jo? Tohle je, jedno je síla, kterou působí to je jedno rameno na druhé a, a to druhé na první podle Newtonova zákona akce, akce a reakce. A to samé platí pro ty momenty, které tady jsou označeny písmenem N. Tak, jaký tam máme teda síly, které působí na to rameno? Tak je to vlastně ta síla od toho předcházejícího, síla od toho následujícího a e, tíha. A pak tam máme momenty, čili ten předcházející moment a ten, ten následující, následující moment. A protože to je statika, tak my zkoumáme tohleto v situaci, kdy se ten robot nehýbe. To znamená, že, to znamená, že uh, všechny tyhle ty síly musí být v rovnováze, nemáme tam žádné dynamické odstředivé koriolisovy, já nevím, což, jaké síly. Takže tohle musí být v rovnováze, takže uh, musí platit vektorově, že fi minus 1i minus f i, i, plus jedna plus, a tamhle to máme označení jak, MIG, MIG, tak tohle to musí být nula a Obdobně pro ty momenty mi minus 1 minus 1 i. Tady tadyhle někam napíšeme minus n i i plus 1. Zase se to má rovnat nule. Tak, ale my tam musíme vyjádřit samozřejmě ty momenty vůči nějakému bodu, takže je můžeme vyjádřit třeba vůči těžišti. To znamená, že tadyhle někde bude minus F i plus 1. Uh, RICI RICI vektorový součin je minus tak. A řekněme R, I, C, I, špatně, plus. Tadyhle máme nějaký vektor R, I, minus 1, I. R, I, minus 1, I, což je vlastně vektor z toho jednoho počátku do toho druhého počátku. Krát vektorově f i minus 1 i. Tak. Čili to je moment tady té síly vůči těžišti a pak je tam ta levá, levý moment, ten jakoby v úzovkách pravý moment, moment tadyhle té síly vůči těžišti a e, ta síla MIG, tak ta vůči těžišti nemá žádný, žádný moment. Takže dostáváme takovéhle soustavy takovouhle dvou, rovnic. Teďka, jestli se nemýlím, tak je to tady napsaný. Tak. A ještě jednou, ještě jednou to, co jsem tadyhle napsal. Asi tadyhle mám někde nějaké chybky, chybky v, ve znamínkách. Tadyhle je minus, to tady mám dobře. A tadyhle je mínus, minus, a teď nevím, proč tadyhle, je, proč tadyhle je minus teďka. To úplně, úplně, nevidím. Tak. Čili máme, tohle je vektorová rovnice, tohle je vektorová rovnice a jak tady se vyskytují ty ička, tak jich je hodně. Když se podíváme, jak to vypadá na u základny, tak tady máme nějakou, nějaký moment n01 a sílu f01, kterou působí vlastně ten ten svět okolní na to první rameno, na, to, na tu základnu. A naopak na konci máme nějaké síly Fn n plus 1 a tomu odpovídající momenty a to jsou ty, které působí z toho prostředí. No a teď musíme vždycky dělat to naše jako účetnictví, to znamená, máme tady nějaké rovnice a zjistit, kolik vlastně těch rovnic je a jestli jich je dost, je, nebo kolik nám jich chybí případně. Tak, kolik máme neznámých? Máte vaše, máte vaše lístečky. Tak, kolik máme těch vektorových neznámých? Takže, takže tadyhle to je počet stupňů volnosti, to NKO. A počítáme teda těch eh, NI. Minus jedna i jako jednu neznámou. Máme tady samozřejmě ty f -ka a ty n. -ka. Tak kolik jich, kolik, jich, kolik jich je, když se díváte tady na ten obrázek, kdo to dokáže spočítat? Tadyhle jsem viděl. No. Můžete, můžete, ukazovat nějakýma prstama, nebo, nebo můžete ukazovat na prstech. Řekněme jedna, dva, tři, čtyři. Tak to už pak nemusíte hledat lístečky, tak zkuste na mě tady ukázat jako prstama, kolik by to tak mohlo být. Tadyhle nějaký e, ukazujou, tamhle ukazujou Dvě, tamhle ukazuje tři prsty, tak vlastně většina neukazuje. No, je to jako jednoduché počítání. Takže tamhle máme napsané něco jako F01. A tamhle máme napsané. F, I, ne, FN, N, plus 1. Je tam napsaný? Jo. A kolik jich je tady těch? No, tak kolegové tady, co, co mávali červeným lístečkem, nechtějí střílet do vlastních řád. Kolik jich je teda? někdo tamhle, kdo třeba nehlasoval, ale teď, když se to napíše, kolik jich je? Znáte, tak každý cyklus běží buď to o jednu víckrát nebo o jednu míňkrát, než by měl. Takže tadyhle je vidět, že když se přidržím toho prvního indexu, tak začínám od 0 do n, takže jich je n plus 1. Teda tady bych měl mít napsaný velký n, velký n, a nebo, a nebo, mít tadyhle napsaný malý n, ale to je jedno. Takže těch je n plus 1 a samozřejmě, když tady to f vyměním za n, tak jich bude ještě n plus 1, takže jich bude 2n plus 2. A správná odpověď je za d. Tak. Takže máme 2n plus 2. Neznámých. Kolik máme těch rovnic? Zapeklitá otázka. Jo, tak tyhle ty Tuhle tu rovnici tu už jsme vlastně jakoby použili, nebo tenhle ten typ rovnic, protože tu už používáme tadyhle to mínus. To znamená, že tadyhle už se nám vyskytují jenom ty proměnné, které mají vždycky menší a větší index. Takže tu, tyhle ty rovnice už jsme použili. Tadyhle máme nepochybně dvakrát, čili tadyhle napíšu neznámých. Takže tady nepochybně bude dvakrát, protože máme ty silové a ty momentové rovnice. A kolik jich bude? No, tak tadyhle musíme začít nějakým, kdy i minus jedna se rovná nula. Je? To je to první proměnná, která se nám tady vyskytuje. A zároveň nesmíme přesáhnout tadyhle, když tadyhle je... Uh, n plus 1, to znamená, že to i nesmí být větší než n a tohle nesmí být menší než, nesmí, uh, být menší než 0. To znamená, de facto jedeme, jedeme něco jako od jedničky do toho n. Takže máme dvě n, dvě n rovnic. Vektorových, jo? všechno to je vektorový. Čili máme 2n plus 2 vektorových neznámých a 2n rovnic. Tak, to je dobrá situace nebo špatná situace. To je samozřejmě jako špatná, špatná situace, kdy máme méně rovnic než neznámých. Takže co můžeme udělat je, že můžeme prostě říct tak dobře, tak tadyhle tyhle ty dvě poslední budou rovno nulé. To znamená, že ta robot se ničeho nedotýká, do ně, s ničím nereaguje. V ten okamžik jsme schopni to vyřešit, tu soustavu rovnic. A samozřejmě kromě toho M a G tak všechny ty ostatní jsou funkcí klubových souřadnic. Jinými slovy, kde ten robot je, jak jsem před chvíli říkal, že ten robot tady, tak no, když, když, budu mít tu ruku tady, tak jako nemusím dělat skoro nic. A když budu mít tu ruku tady, tak mě za chvíli začne bolet. Takže eh, tohle to všechno je samozřejmě to je eh, funkcí klobových souřadnic. A když tady teda definuju, že eh, řeknu, že f n n 1 se rovná 0 a n n n 1 se rovná 0, tak tohle můžu říkat jako, já nevím, nedotýká se nebo něco takového. A pak jsme, schopni, pak jsme schopni to vyřešit a pak vlastně zjistíme všechny ty momenty, které tam, tam jsou. Tak, to je jedna možnost. Druhá možnost je, že můžeme semhle, nebo častěji semhle, dát nějaký momentový a silový senzor, který nám bude v každý okamžik měřit, co se děje. Čili jinými slovy, my tam dáme, my tam dáme senzor, který nám semhle, a nebo to může být i někde jako. Nemusí to být úplně na konci, ale prostě těch šest čísel, které nám chybějí, nám změří. A pak dostaneme zase soustavu rovnic, kterou dokážeme, dokážeme vyřešit. Vlastně se dá zjistit, že pro dané kloubové souřadnice se to řešení bude skládat z řešení, které bychom mohli říct, eh, já nevím, jak to tady napsat, nedotýká se, jo? tak je to řešení to nosl, který je funkcí samozřejmě těch klobových souřadnic a obsahuje tam v sobě tu gravitaci. A pak, pak máme to řešení, já nevím, tady napíšu externí kontakt, který je zase uh, funkcí toho Q, je funkcí těch uh, fn n plus 1 a n, n, n plus 1, který musíme nějak jako externě změřit. A už vlastně v této části už se nám ta gravitace vůbec jako nevyskytuje. Tak. E, tadyhle si můžeme jenom jako ukázat, principiálně v každém, v každém kloubu, tadyhle je namalovaný posuvný kloub, tak v každém tom kloubu e, to jsou jenom překreslené ty, ty, síly a ten moment. A každý ten náš binární kloub, binární znamená, že je mezi dvěma, dvěma rameny, e, o jednom stupni volnosti, tak vlastně umožňuje jenom jeden pohyb. Čili tadyhle máme posuvný kloub, takže dejme tomu, že to jako může se šoupat, šoupat tadyhle po té hranaté tyči. A e, znamená to, že tadyhle z těch šesti čísel, které, těch sil a momentů, které působí mezi těma dvěma klouby, tak e, pět nějakých složek je podpíráno strukturou toho kloubu. Kdybyste měli to slovo struktura přeložit nějak jako do češtiny nebo do strojařiny, tak byste řekli čím? Čili když budu, budu chtít jako ohnout tadyhle tohleto rameno, okolo Třeba tady v tom kloubu, okolo této osy, tak to nepůjde, protože to tady podpírá ta struktura toho kloubu. A to, to slovo kouzelný e, nepřišel na něj někdo. Tak je něco jako ložisko, bychom to asi tomu říkali. Čili tadyhle je někde nějaký uložení, nějaké ložisko, a to vlastně ty ložiska blokují pět z těch šesti stupňů volnosti. A ten to poslední, ten poslední kloub, který, teda ten poslední pohyb, který nám vlastně to uložení dovoluje, tak to je u takového robota podpíráno čím? Čili když tady řeknu, že to tady může jezdit nahoru a dolů, tak to, tohle to dovoluje, a, ale tomu, tomu by mělo bránit nebo tím hýbat co? ten pohon. Jo? Čili, čili, u takového kloubu máme jeden pohon, jeden motor, dva nějaký dráty, který třeba napájíme, nebo nějaký přívod nějaké hydraulické kapaliny. Tak to je jeden pohon a ten jako jenom garantuje, aby se to mohlo pohybovat nahoru a dolů. A jestliže třeba tíha nebo někdo jiný jako chce, aby se to pohybovalo dolů, tak tady motor, do toho motoru musíme pouštět nějaký prout a ten prout generuje, generuje nějakou sílu a ta brání tomu, aby to tam jelo někam jinam, než chceme my. Čili... Nějakých, pět nějakých, stupňů volnosti vlastně je podpíráno těmi ložisky a ten jeden, který je povolený, tak ten je podpírán, ten je podpírán tím motorem. Čili jinými slovy, tadyhle existuje nějaká, nějaký vektor b BI-1, který je právě ve směru toho pohybu, to je ten ve směru osy Z. A ten motor bychom mohli charakterizovat nějakým, a nějakou skalární proměnnou, která říká, jakou silou nebo, nebo, momentem vlastně působí v tom daném směru. Čili tohle je skalární, protože to je jenom ta složka, která působí podél tady toho posuvného, posuvného kloubu a všechno ostatní z těchto těch šesti, šesti vlastně skalárních sil a momentů se nám požere požere v těch ložiscích. Tak, aha, tadyhle ještě. Tadyhle naopak, když to budeme mít rotační kloub, jako máme třeba tamhle, tak ten rotační kloub to bude stejné. Zase tadyhle ložiska, ložiska nám nedovolí, aby jsme kroutili vůbec, aby jsme s tím posouvali v kterémkoliv směru, to vůbec nemůžeme. A jediné, co můžeme, je otáčet vlastně okolo té osy Z. A tadyhle máme ten uh, uh, moment tau. Já bych měl bych připsat nějaký index, který odpovídá tomu kloubu a ten je zase, uh, ten je zase jako blokován uh, tím, tím pohonem. No a teďka po nějakých jakoby odvozováních se dá ukázat, že zatímco v diferenciální kinematice jsme měli vzorec, který říkal něco jako D, D DP se rovná je kde tohle je Jakobian, Eh, tohle byly pohyby nebo nekonečně malé, nekonečně malé změny v těch kloubových souřadnicích, tak tohle to byly nekonečně malé změny polohy v toho chapadla. A ten jakoby já nebyl nu, nutně čtvercový. Tak tadyhle platí, že eh, tau, vektor tau se rovná eh, Jakobian, transponovaný, krát síly v tom chapadle. To znamená, že tohleto F, tohleto F je vlastně Fn plus 1, n, n, plus 1, tenhle ten vektor, tady nemá být, to není žádná matice, to je vektor, takže tenhle ten vektor z obecněných sil v tom chapadle se nám přes transponovaný Jakobian e, promítá na ty potřebné momenty. A tyhle ty potřebné momenty odpovídají tady tomu, tomuhle. Protože to jsou ty vnější síly. A tady bychom si mohli udělat nějaké momenty s indexem G. A tahle ty, tyhle ta část těch momentů nám podpírá to rameno, aby neupadlo vlastní gravitací. A tahle ta část těch momentů nám podporuje to, co ten robot dělá. Něco nese. Takže tady může být gravitace, ale pro změnu nějakého, nějaké zátěže. Nebo může něco brousit, takže tam může být nějaký, nějaký e, reaktivní síly od, od toho broušení. Nebo může, já nevím, točit nějakou klikou nebo něčím takovým, podobným. Já nevím, teďka děláme e, Rode, Rode Schwarz, kde ten robot mimo jiné vytahuje šuplíky. Mají takový rek, v tom reku mají šuplíky a v tom šuplíku leží nějaká... E, deska elektronická a tu, tu robot nakonec vezme a položí do nějakého testeru. Ale jedna z těch věcí je, že tam má takový háček a vytahuje, vytahuje ten šuplík. Takže to je třeba to externí působení síly. Dokonce to dělají tak, že, že nejdřív se jakoby, eh, snaží najít přesnou polohu toho šuplíku tak, že, že působí nebo jako jede tak dlouho, dokud nezačne působit nějakou určitou silou. Tak. A Tadyhle nepatří to I, protože když tady máme šipku tady nad tím, tak to znamená, že to je celý ten vektor. Takže to, čím vlastně musíte řídit toho robota je v každém okamžiku je vlastně součet. Jo. Je to ten součet, který jsme spočítali z toho, Vlastně vlastní tíhy toho robota plus toho, čím ten robot musí, musí působit na ten na ten externí svět. Jsme schopni tohle to nějak jako zjistit? No ne, no tak když budeme vědět ty MI a polohy těch těžišť, což nám nikdo neprozradí, tak pokud to nebudete navrhovat sami toho robota, jo, tak nedokážeme tak vlastně nedokážeme vlastně určit tyhle ty RICI. Tadyhle ten RII 1I, to je ten vektor, který spočítáme z Dianavita Hartenberga. To je snadný. Ale tady ten druhý, čili polohu toho těžiště, to opravdu potřebujeme, aby nám někdo řekl. A, e, a tu hmotnost taky potřebujeme, aby nám někdo řekl. E, co můžeme udělat, je, že můžeme udělat nějakou rozcvičku s tím robotem. Získáme, získáme e, mnoho, mnoho e, rovnic. A z toho za určitých okolností dokážeme zjistit aspoň některé z těchto těch parametrů. Jo, ty těžiště a pravděpodobně ty hmotnosti. Ale jenom některý. Například řekněme, že tady máme tohohle robota. Tadyhle ta tyčka je přišroubovaná k zemi nebo ke stolu. Tak když je to tadyhle jako přišroubovaný k tomu stolu, tak není žádný, žádný způsob, jak zjistit hmotnost této tyčky protože tam jako vůbec nijak ta se nehejbe, není tam žádný setrvační síly, gravitační, všechno to nese ten stůl, tak to nejsme schopni zjistit nějak. Já jsem spíš myslel tu otázku jinak, jestli máme nějaký jako jednoduchý elektrikářský způsob, jak zjistit tenhle ten moment. Jako když už ten robot je tam, tak zjistit, kolik to je. Správně, takže my se můžeme kouknout na prout, který prochází tím motorem. Takže e, to by šlo. E, má, to, má to jednu vadu. E, ta vada spočívá v tom, že nejčastěji je to dělané následujícím způsobem. Tadyhle máme motor, tadyhle máme, já nevím, tady napíšu IRC. Nějaký snímač, který, který snímá, kde ten motor je. Pak tadyhle máme nějaké dráty, které, kterými ten motor budíme. Pak tadyhle máme převodovku, protože to tam je skoro vždycky skoro vždycky, tak já nevím, když máte, když máte nějaký ty kvadrukoptéry a takovéhle věci, tak ty tam žádnou převodovku nemají, protože ty vrtule se točejí zhruba tak rychle, jak je schopen točit se motor, takže se tam žádná nedává. Ale u robotů manipulátorů tam jsou převodovky prakticky vždycky. Používají se tam nejčastěji harmonické převodovky, které mají tu výhodu, že vlastně nemají typicky nemají vůli a mají velký převod. To znamená, že i ty, i ty roboty CRS, i ty Mitsubishi, tak všechno mají jako harmonické převodovky, protože planetové převodovky mají typicky velkou vůli, třeba, nevím, 2, 3 stupně. No ale co, co s robotem, který se takhle jako hejbe od 3 stupně, jo? Tak. Čili tadyhle převodovka, tadyhle nějaká ta, ta výstupní řídel. A teďka e, problém je tento. Problém je ten, že já nevím, když vezmu třeba převodovku 1 k 50, e, tak ta má účinnost třeba 75 jo? E, Abych tady nemusel teďka blbnout s nějakými výpočty, tak řekněme, že tady máme převod jako jedna k jedný, ale že tady máme tu účinnost 75 Tak teďka máme tadyhle nějaký moment, já tady napíšu MO, a tadyhle ten motor vyrábí nějaký moment, který je MI, tak to, co vstupuje do té převodovky, to, co vystupuje z té převodovky. A tenhle ten MI je přes nějakou konstantu uměrný tomu tau. Jo? A to tau jsme schopní přes nějakou druhou konstantu jsme schopní eh, změřit jako prout, který teče do toho motoru, tak jak říkal tady váš kolega. No, ale problém je, že když tadyhle na této straně brzdím a tadyhle jakoby s tím aktivně, aktivně, působím, tak platí, že MO se rovná žádná 75, to jsou ty procenta, krát MI. Protože tady v té převodovce se prostě čtvrtina té energie zmaří. Jo, když s tím tadyhle budu točit nějakýma otáčkama, Tady budu mít taky, budu mít ty samé otáčky, protože abych tady nemusel furt násobit nahoru a dolů tím, tím převodovým poměrem, tak prostě tadyhle se nám zmaří. Ale když budu naopak tadyhle, si dám nějakou kliku a budu s tím se snažit točit rychlejc, než točí ten motor, tak ono samozřejmě jako ta převodovka nedovolí, abych s tím točil jako rychlejc. Ale co bude platit, je, že ta MO bude MI lomeno žádná celá 75. A výsledek je, že to MO je prvkem nějakého intervalu, řekněme, žádná celá 75 až... 1 lomeno žádná celá 75 krát to mi. Nechme stranou, že, to M, že, to, tenhle že ten prout není tak úplně jako snadný měřit. Teda jako měřit se to dá, ale prostě, prostě typicky v nějakých pulzně modulacích a podobně to jako může, může dosti šumět. Tak e vy tady jste schopni měřit tenhle ten moment, který je na vstupu do té převodovky a na té druhé straně, kde vás to zajímá, kde ten robot na něco působí nebo někdo působí na toho robota, ten moment je násoben nějakou konstantou, která je v tomhle intervalu, nebo ne konstantou, ale jakoby jakýmkoliv číslem z tohohle intervalu. Takže to je ten problém, který máme, když chceme měřit, když chceme měřit to, nechci vás držovat, už jsem měl skončit, ale když jsme měli kdysi robota, ten robot měl deklarovaný v katalogu, že má nějaký poddajný mod, že je schopen vlastně působit nějakou silou. Ten, ten robot měl oficiální nosnost 9 kg, a když jsme to začali jakoby testovat, tak jsme zjistili, že ta nejistota toho, jak, jak může vypadat vlastně ta, ta, síla na tom výstupu, když známe ty když ten regulátor nám to nějak řídí. Takže tadyhle to začínalo fungovat někde při 15, ekvivalentu 15 kilogramů, a při 20 kg to jako zahlásilo, že už je jako ten robot přetížený. Inými slovy, tak když jsme to pak jako nějak jako reklamovali u výrobce, respektive chtěli jsme to objednat nejdřív, ten modul, který, který jako software umožňuje tohle řízení, tak oni nejdřív jako dlouho nic, pak, pak říkali, víte co, nejdřív si to vyzkoušejte, tady máte nějaký klíč na vyzkoušení. Tak jsme to vyzkoušeli, zjistili jsme tadyhle tyhle ty hrozný čísla, a oni a pak jsme říkali, no ale moc vám to nefunguje. A oni říkali, no my vám to taky ani neprodáme. Takže jako není to jednoduchý a ten problém tkví v účinnosti té převodovky. Ať vezmete jakoukoliv, tak pokud to není opravdu jako řídel prostá, jako je to v těch, jako těch kvadrukopterách, tak e, máte nějaké nepřesnosti v měření těch momentů. Já vám děkuji za pozornost. Jestli máte nějaké dotazy, tak se pak přijďte tady zeptat.